Technologická společnost Henlich se sídlem v Litoměřicích se věnuje výzkumu, výrobě a prodeji technologických celků a jejich součástí. Od roku 2019 se ale její oddělení inženýringu zabývá i vývojem stroje a materiálu pro 3D tisk stavebních konstrukcí. Celkově stavební průmysl se hodně točí kolem technologie, která je vlastně tisíce a tisíce let stará. A právě byla taková hlavní myšlenka vlastně tuhle novou technologii, tuhle čerstvou technologii, tak vlastně na českém trhu prorazit i do tohohle průmyslu. A co se týče toho materiálového hlediska, tak bylo smyslem taky vytvořit nový materiál pro ten 3D tisk. Protože obecně cementové směsi už jsou jakoby v uvozovkách jakoby probádaný směr, už tam jakoby není úplně kam se jakoby posouvat dál a hlavně v budoucnosti hrozí, že cementové směsi dojdou, tak byla vlastně snaha použít nebo vymyslet nový materiál, který nebude na bázi cementové směsi a hlavně, což je dneska jakoby hodně řešené téma, bude ekologický, protože námi vyvíjený materiál vlastně používá odpadní produkty z jiných výrobních celků, které my vlastně schraňujeme a děláme z toho ten náš materiál, který vlastně ve výsledku jako takový, když ho porovnáme s komerčním betonem, tak má lepší pevnostní a celkově jakoby ty mechanické vlastnosti. Obecně se těmto materiálům říká geopolymery. Bez kvalitního CAM softwaru by ale realizace projektu nebyla možná. Při rešerši nebo takovém průzkumu internetu, co vlastně se nabízí, tak nám pro naše potřeby vyskočil jako nejlepší program od Autodesku, konkrétně Fusion 360, který je hodně rozšířený, spoustu lidí ho zná, je hlavně i v češtině, což je pro naše budoucí zákazníky vlastně plus a nabízí vlastně tu možnost, že můžu ten model jak vytvořit, tak s ním i následně pracovat a vytvořit vlastně pro něj ten G-code, který potom následně pomocí flashdisku přehrajeme do našeho stroje a vytiskneme požadovaný objekt. Arkans jako jediní měli tu odvahu se s námi pustit do tohohle z toho odvážného projektu a vlastně vyšlapat tu novou cestu v tomhle z tom odvětví. Software ovšem bylo nutné upravit pro potřeby specializovaného 3D tisku. Celkově se pro nás jednalo o výzvu z toho důvodu, že naše dosavadní zkušenosti s programováním jsou primárně v oblasti třískového obrábění, to znamená řízení CNC kovoobráběcích strojů. Když jsme byli postaveni před tento projekt, bylo pro nás potřeba získat nové znalosti z oblasti aditivních technologií, konkrétně specifika tisku ne plastového materiálu, ale právě speciální směsi betonu. V České republice se jedná o velmi specifické a unikátní řešení, jak rozšířit CAM software pro jinou implementaci, než pro kterou byl původně určen. A tak bylo potřeba vyvinout speciální postprocesor, generátor G-kódu pro 3D tiskárnu betonu. Součástí následných prací bylo zejména naprogramování šikmého propojení konstantních vrstev při změně výšky tisku. Dále jsme postprocesor doplnili o zrychlování čerpadla a vypínání před koncem při spirálovém tisku, během kterého nedochází k přerušení vrstev. Už i při tom prvním testu bylo vidět, že tohle je ta cesta, že ten jejich background, ty jejich zkušenosti, to jejich know-how je pro nás jakoby dostatečný na to, aby jsme byli schopni vlastně se dobádat toho správného konce. Hotovo a vyvinuto ještě zdaleka nemáme, ještě je tady spoustu cest, které se musí prozkoumat, které se musí probádat, ale už vlastně jsme v takové fázi, že jsme schopni prezentovat vlastně výsledky a prezentovat je hlavně veřejně. Momentálně se soustředíme hlavně na tu architektonickou část, protože 3D tisk jako takový nabízí vlastně tisk hodně složitých tvarů a podobně. Námi vyvinutý materiál má vysokou teplotní odolnost a podobně, takže se snažíme i vlastně tuto technologii převést třeba do nějakého tisku speciálních tepelně odolných vložek do pecí a podobně. Díky servisní smlouvě budeme schopni velmi pružně reagovat na jakékoliv potřeby
společnosti Henlich, které se mohou v budoucnosti vyskytnout.